David Limberský hraje třetí ligu, jo, ČFL, za Domažlice. Jak jste dopadli teď o víkendu? Abys nebyl tak jako na hrušce tolik. A chci se o tom moc bavit. Prohráli jsme 0-5, takže, takže bída, no. Máme co napravovat. No a není to na tebe příliš velká kvalita po té, co jsi skončil s tím profi fotbalem? Vypadá to, že jo, že asi moc nestíhám, no, ale ne, nedaří se nám. Doma ještě, jo, venku nám to moc nejde. A takže. S kým jste prohráli teď? S Bohemkou, s Klokanama, ale s Bečkem. Takže. Tady Bohemáci? Bečky, nejsou. Nejsou, ty jsou jenom ve štábu, tamhle jeden. Tak Bohemka Bečko porazila Domažlice 5-0. Pojďme dál. Jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.